Tak jedem. Inteligentní, atraktivní, svalovitý, takový sympatický kluk, který má cpit v oku. Ty nejsi špatný člověk, Františku. Jenom se v tvém těle něco porouchalo. Trpím hormonální poruchou, která ovlivňuje moje sexuální chování. No a co jako? Prášky nepomáhají, yoga nepomáhá, kineziologie nepomáhá, regrese nepomáhá, systemická arteterapie nepomáhá. Pohár přetek. Miluju tvoji ženu. Já tady nechci mít jedinou věc, která by mi tě připomínala. Jestli chceš, tak ti můžu sehnat nějaký podnájem. Fanouško. Ahoj, mami. Vyspal jsem se s pacientkou. Tam mě dala k lékařské komisi, takže jsem bez práce, mami. A stejně jsi dobrý doktor. Já ti přidám knedlíčky. Každý dneska podvádí. Já ne. Poněvadž ty jsi Miloši blbec. Takže já tě zaměstnám. Zkontrolujeme si zrcátka. Jestli mi tím svým lulanem tady budeš klátit studentky, tak tě vlastnoručně ukroutím. Snad vám láska požehná, snad se o vás tak nashledanou. Nashledanou. Rychle, dozadu. Tak. Ne, dozadu. Co děláš? Chci zpátky. Kam zpátky? K tobě. Tak, Františku, ty seš ale fakt kokot. Já vím. Hovno víš. Taková šance se vlastně nedá odmítnout. No tak šup, šup.